Jak byste jako prezident, s čím byste do světa jezdil, kromě těch hmotných věcí a domlouvání biznisů a tak podobně? Když se díváme na to, kde všude najdeme talentované Čechy v zahraničí, ať už kumštíře nebo vědce, sportovce nebo vynálezce, podnikatele nebo osobnosti vědy a poznání, tak zjistíme, že skutečně stačí, když prezident doprovodí tu obrovskou kreativní energii. Podívejte se na Ostravsko. To byl region, který byl v podstatě odsouzen k tomu žít z té minulosti. Dneska vidíme Ostravu jako mimořádně inovativní, kulturní a vědecké centrum, které má ambici jít daleko za hranice svého nejbližšího regionu. Tuhle pracovitost, tuhle schopnost vynalézat, ten fortel nebo tu schopnost kreativity, to všechno prezident může doprovodit. Například tím, že vezme talentované lidi do Silicon Valley, nebo že je vezme do těch nejlepších laboratoří světa a bude prosazovat, aby se potkávali s tím třeba investičním zajímavým potenciálem. Například jednou ze zemí, kam bych jel s podnikatelskou delegací, by mohlo být Monacké knížectví. Tam je obrovský potenciál po investicích, a oni hledají právě podnikatele, kteří nezapomněli průmyslovou výrobu, a to, jak víme, je jedna z velkých deviz České republiky.